Dide Český, včera jsme vzpomínali 6. výročí protektorátu. To jediné, co se podařilo státnímu prezidentu Háchovi pro český národ politicky zachránit z prvé republiky, kterou jako selský dvůr za necelých 20 let Beneš promarnil v nesmyslném politickém karbanu. Opuštěni celým světem, demokratickým i bolševickým, hledali jsme nakonec záchranu u našeho velikého německého souseda. Říše přijala pod svá mocná křídla obě české země ve chvíli, kdy Slovensko se osamostatnilo a kdy Polsko se chystalo vojensky obsadit Moravsko-Ostravskou průmyslovou pánev. Dnes bych vám rád připomněl některé skutečnosti z počátku protektorátu. Říští činitelé věděli, že český národ je churavý. Ač neválčil, drtivá státní porážka, kterou sklidil pod politickým vojevůcovstvím Benešovým, jej ochromila. Zde potřeboval čas dělat lékaře. Vy se pamatujete, že vrchní velitel říšských branných sil v protektorátě tehdy položil věnec na hrob českého neznámého vojína a že Němci tento hrob legionáře zdravili zdviženou pravicí. Nechali nás vyplakat. Nikoho nepronásledovali za to, že byl do 15. března proti říšského smýšlení a že holdoval demokracii. Jen proto se ostatně potuluje v nepřátelské cizině tolik bývalých českých politiků z dob demokracie, poněvadž říše ponechávala v klidu a tím jí mlčky umožnila útěk. Před touto válkou v prvních měsících protektorátu Praha byla prolezlá Židy. Každý desátý obyvatel Prahy, Áriec, patřil ke střední vrstvě. Ale vedle toho v Praze byl každý desátý obyvatel Žid. Mezi Čechem z lepší třídy a Židem byl tehdy ten rozdíl, že Žid byl 10x bohatší Čecha. A tak v prvních měsících protektorátu Židé obsazovali ta nejlepší letoviska, nejlepší veřejné místnosti, přední místa v divadlech. Oni si to mohli zaplatit. Tehdy mnohý Čech klel a ptal se, kde je ten německý protižidovský program. Říše přihlížela. Čekala, že si uděláme v těchto otázkách pořádek sami, že provedeme očistu českého veřejného života od živlů říši i národu vyloženě nepřátelských a že si vyřešíme také otázku židovskou. Říšský ministr dr. Goebbels prohlásil, že říše nežádá od Čechů nic, co by bylo proti jejich národní cti. Říše se nepokoušel nás předělávat na nacionální socialisty. Žádala pouze lojalitu a poslušnost státního prezidenta, který jménem českého národa z říši uzavřel přátelskou smlouvu na věčné časy. Teprve když už bylo jasné, že nepřítel připravuje válku a že tu jako předvoj chce užít pošetilého Polska, když Beneš se vynořil opět na politické scéně, přes všechna svá ujištění, že se nikdy už do politiky míchat nebude, říše se musela starat blíže o vnitřní poměry v protektorátě a pozorněji přihlížet k tomu, co tu kutí staří političtí profesionálové, nerozumní důstojníci, poblouznění legionáři, prohnaní židé a všichni agenti nepřítelem sem vyslali. Válka není žádný žert. Byla-li tu, musela se říše ostře bránit všem, kteří se proti ní postavili nejen na frontách se zbraní v ruce zjevně, nýbrž také proti těm, kteří v tílu proti ní pracovali tajně. Ale i pak, když už válka byla rozpoutána, říše žádného Čecha nestíhala za to, co proti říši podnikal a vykládal před 15. březnem. Typickým příkladem je ostatně bývalý ministerský předseda Syrový, který přec nařídil na podzim roku 38. proti říši mobilizaci. Tento legionář, poněvadž nepletichařil proti říši, žije si klidně ve své vile u Prahy a pobírá dále v nestenčené míře výslužné československého armádního generála. Když v roce 41. říše se ocitla ve válečném stavu se Sovětským svazem, a když v českých zemích nepřátelská propaganda vrcholila a zle mátla hlavy nevdoucích českých patriotů, bylo třeba přikročit k rázným opatřením.
Zatím, co opatření proti Židům byla důsledná, opatření proti legionářům týkala se jen osob politicky pochybných. Let zde vládla domněnka, že co legionář, to Benešovec. Mezi legionáři měl Beneš vždy velmi mnoho protivníků. Jejich počet ještě vzrostl po jeho neslavné mnichovské porážce. Zajímat vás zajisté bude, že ještě dnes se nalezá ve státní a veřejné službě protektorátu na 8 tisíc legionářů, kteří pověsili politiku na hřebík a hleděli si své práce. Že říšská politika není paušální, je nejlépe vidět na dnešní protektorátní vládě. V žartu jsem řekl jednou panu státnímu ministru Karlu Hermanu Frankovi, že od roku 18. žádná česká vláda nebyla tak legionářská, jako právě ta dnešní. Jen si vzpomeňte, ve které československé vládě, jež měla až 18 ministrů, byly kdy více než dva legionáři a z těch jedním byl ovšem nepostradatelný Beneš. Lidé český, podívej se dobře na svou vládu. Tři ministři dnešní pražské vlády byli ministry už za prvé a druhé republiky a další tři byli v první světové válce příslušníky domácího i zahraničního odboje. Velkomyslnost říše je ovšem cizí bolševismu, který přece prohlásil, že co nejpřísněji potrestá každého, kdo kdykoliv a kdekoliv jen křivé slovo pronesl o Stalinovi, bolševismu nebo Sovětském svazu. Legionáři nespokojili se řečmi proti bolševismu, oni proti němu také bojovali. Step neodpouští. Proto postava našeho dnešního státního prezidenta bude činit vysoko nad předmnohými současnými státníky malých národů, až se jednou bude psát historie této války a politických zvratů, které ji provázely. Po svém náročném předchůdci zdědil Hácha politické zbořeniště zahraniční i vnitřní. Byl nucen rychle se rozhodovat. Tušil, že zraje v Evropě a na celém světě něco zcela jiného, než jen druhá světová válka, ve které podle představ Beneše a jemu podobných veličin měla být obhajována mapa poverzajské Evropy a demokracie. Už dnes vidíme, že válka dala evropské politice v obou táborech zcela jiný směr proto, poněvadž není válkou, nýbrž něčím vyšším, osudovějším. Obě myšlenky, za které se mělo v této válce bojovat, patří minulosti, jak poverzajská mapa, tak demokracie, která tuto mapu porodila. Kdyby na šestině světových pevnin, kterou představuje Sovětský svaz, nebylo bolševismu, dalo by se snad hovořit v této válce o zápasu autoritativního tvůrčího socialismu, kterému u nepřítele říkají krátce fašismus, s kapitalistickým demokratismem. Dnes, v šestém roce války, už není pochyb o tom, že bolševismus nedělá mouření na vypočítavé demokracii, nýbrž demokracie bolševismu, který se ukázal mnohem mocnějším, než demokratičtí kalkulanti válečných potenciálů předpokládali. Také autoritativní tvůrčí socialismus projevuje stále obrovitou sílu. Výsledkem těchto špatných výpočtů je, že po této válce budou mapu Evropy i světa upravovat jen ti nejsilnější, buď autoritativní socialismus nebo bolševismus. Angloamerická kapitalistická demokracie, ať válka dopadne jakkoliv, bude vytlačena z Evropy nejen mocensky, to je, že odsud bude nucena stáhnout svá vojska a vystěhovat své hospodářské instituce, kapitalistická demokracie vyklidí Evropu také ideově. Povede-li Evropu nacionálně socialistická velkoněmecká říše, o takzvanou demokracii nikdo tu nebude stát. Demokraté západní ražby budou politickými vysloužilci, které nikdo nebude brát vážně. Buržoazie, pokud se přizpůsobí autoritativnímu socialismu, nebude nějak zkracována a odstrkována. Postavili se v čelo Evropy Sovětský svaz,
odchod demokracie bude dramatičtější a zánik buržoazie tragičtější. Bolševičtí teoretikové přišli před několika lety k unaveným a vyhladovělým sovětským masám s výkladem, že diktatura proletariátu je jen přechodným zjevem. Během dvou generací prý vychová bolševismus ze všech podaných bolševíky a za tu dobu se také uskuteční světová proletářská revoluce. Těch 50 let odříkání a bídy musí si však každý národ odbít. Národové Sovětského svazu mají z toho za sebou už 27 let, ale Rumuni, Poláci, Finové, Bulhaři pouze půl roku nebo méně. Každý národ, který se dostane pod sovětský vliv, musí prodělat všechny fáze bolševické revoluce ruské, která začala postátnění všech majetků a zničením buržoazie jako vedoucí vrstvy. Bolševismus nemůže ani jinak jednat. Před ním jsou ještě veliké úkoly světové revoluce. Musí být tvrdý, krutý a neúprosný. Jestliže dnes manévruje a úslužné demokraty hladí po tvářičkách, je to jen politika Ježibaby z perníkové chaloupky. Před 6 lety státní prezident Hácha nás uchránil osudu, který postihl řadu evropských národů. Hácha zabránil, aby český národ krvácel za odbité ideály, kterými mu mávala před očima západní kapitalistická demokracie. Kdyby byli Poláci v roce 1939 věděli, že tato válka plně skončí bolševizací v případě vítězství kapitalistického bloku, zajisté by se do ní byli tak divoce nehnali. Také srbští demokratičtí parlamentárnici a Petarovi pučisté by si byli rozmyslili válčit, kdyby jim byl tehdy někdo řekl, že Petar bude muset ustoupit bolševiku Tito Brožovi. Plných 5 let nebylo řadě politiků malých evropských národů jasno, že proti bolševismu kapitalistická demokracie Evropu neobhájí. Teprve osud Rumunska, Finska, Bulharska otevřel pobloudilcům oči. Kdo v těchto zemích spoléhal na Angloameričany, pohořel. Byl prohlášen bolševiky za nepřítele. Co prodělali dosud Poláci a Srbové, to jsme byli tedy ušetřeni. Za dobrou politiku hovoří především skutečnosti. Válka trvá 5,5 roku a české země se nestaly dosud bojištěm. Čech je občanem říše, ale nepodlehá branné povinnosti. Válka přirozeně přivedla k rozkvětu český průmysl, ale ona také neobyčejně povznesla české zemědělství. Zatím, co řada evropských národů byla válkou na straně demokracií přímo zdecimována a dodatečně bolševismem zbídačena a rozdupána, český národ za tuto válku vykazuje větší přírůstek svých příslušníků v posledních 6 letech, než měl předtím za celé desetiletí. Zásluhu na tom má nejen klid, který v českých zemích vládne, nýbrž i větší sociální jistota, větší blahobyt a utužení pout rodinných. To jsou tedy ty největší hříchy české pražské vlády. Šetřila českou krev, hájila český majetek, střežila bedlivě české kulturní statky. Emigrace se snaží o pravý opak. Chce, aby naše země se staly bojištěm, dychtí potom, aby česká krev tekla na frontách, aby český majetek byl plundrován, aby český národ byl decimován, aby česká rodina se opět rozpadla a měla koho oplakávat. A k čemu by byly takové strašné národní oběti? Před 3 lety emigranti nám slibovali obnovení prvé republiky, jak byla nakreslena po prvé světové válce. Ani čtvereční kilometr z ní neměl chybět. A kde jsou ty sliby dnes? Podkarpatská Rus je už zašantročena i s východním Slovenskem. Proto nemohl Beneš se přestěhovat do Užhorodu, jak jsme mu to doporučovali před 4 měsíci. Před nedávnem sliboval,
že přesídlí do Košic. Jede prozatím do Moskvy, aby vyslechl instrukce, jak má předělat svou takzvanou vládu. Kdyby mu byl někdo před 6 lety řekl, že bude muset v roce 45. ve svém kabinetu předsednictvo a hlavní křesla přenechat bolševíkům, zajisté to tehdy nikomu nevěřil. Ale ono se bude dít ještě mnohem více, co Beneš nevěří ani dnes. Nedej bože, aby říše prohrála. Nikomu by se přitom tak zle nakonec nevedlo jako Benešovi a jeho demokratům. Osud Radeska, Braciána, Mánie je jen stínem toho, jak by po pádu říše bolševici zatočili se všemi demokratickými živly Evropy. Zápas bludem a lží je vysilující. Naštěstí nám pomáhá situace, jak se na evropských frontách vytvořila. Angloameričané nestojí u západních hranic Čech a bolševici přitom nejsou až na Visle. Skutečnost je taková, že bolševici stojí u severovýchodních hranic českých zemí a že Angloameričané jsou daleko na Rýně. Jsme přesvědčeni, že mnohých českých spekulantů, kteří hovoří o hodných bolševicích a zlých Němcích, by nakonec ustupoval s frontou německou, aby tu bolševickou bodrost nepocítil. Emigranti slibovali nám od západu starou republiku a demokracii. Za to měli Češi umírat. Dnes o staré republice nehovoří ani mnoho o demokracii, poněvadž od východu, kam se odebrali, mohou přinést jen Českou republiku sovětskou. Proto rozumí Čech, nikdy protektorát za Českou sovětskou republiku nevymění. Válka není ještě skončena. Nepřítel napírá a bude ještě napírat na všechny německé fronty. Chce válku do léta skoncovat. Jeho zálohy nejsou nevyčerpatelné. Jeho největší spojenci z první světové války, hlad v německém Tílu a duševní zhroucení německého velení, tentokrát nepříteli nenabídli své služby. Musí bojovat o každou píč středoevropské půdy a platit za ní potoky krve. Příští měsíce budou perné. Věřme však v dobrou hvězdu českého národa, kterému v osudné chvíli prozřetelnost dala pravého muže ve státním prezidentu Háchovi. Vyvedl nás z katastrofy, kterou nám připravil Beneš v roce 38. Vede nás obezřetně celou tuto válku. O nás vyvede také z této války s největšími zisky při nejmenších ztrátách. Silný český národ, silné velkoněmecké říši, to je jeho i náš program.